Takže ahoj všichni, já jsem Korají a já vás vítám u tohoto videa. Tímhle videem chci vlastně začít takovou sérii, kdy budu si dělat různé questy nebo budu trénovat a budu u toho řešit různá témata. Chtěla bych se zaměřit hlavně na skandály a kontroverzní témata na Star Stable. A na konci videa vždy bych řekla svůj osobní názor nebo vlastní zkušenost. Video si můžete pustit klidně do pozadí k trénování nebo k questům. A taky se chci předem omluvit za to, jak zním, protože jsem v půlce mojí nemoci, takže mluvím tak jako nemocně trochu. A my se můžeme vrhnout na to. Takže v dnešním videu bych se chtěla popovídat o tématu problémy s chatem a bezpečnostních hráčů. Pokud už jste starší hráč, tak určitě víte, že dřív se dalo na hře psát česky, což se vlastně pak změnilo a mohli jsme psát pouze anglicky. Začalo to tím, že vlastně, když jsme otevřeli chat, tak jsme mohli vidět různé nadávky, sexuální narážky, hádky mezi hráči či homofobní nebo rasistické urážky. Toto byl hlavní problém, protože hra je určená především pro děti, což způsobilo jako větší problém než na jiných hrách, které hrají spíše dospělí či dospívající hráči. Možná si říkáte, jak je možné, že Star Stable dovolilo to, aby se tohle objevovalo v chatu? Důvod byl takový, že Star Stable používalo takzvaný automatický filtr slov místo živých moderátorů. Filtr občas zablokoval slovo, které je úplně normální, ale hlavně často nechal projít věci, které by se v chatu neměly vůbec objevit. Příčina toho byla ta, že filtr nedokázal rozpoznávat slova ve všech jazycích, jako je třeba čeština či slovenština. Nadávky byly hlavně od pokročilejších hráčů na začátečníky. Hráči si dělali legraci z hráčů s menším levelem, začátečnickým koněm, nehezkým oblečením anebo hráčů bez Star Coins či Star Rider. Tahle legrace zahrnovala i nadávky a sprostá slova. Také jste v chatu mohli zaznamenat v úvozovkách pokus o krádež. To znamená, že vám hráči nabízeli staračku. To znamenalo, že se starali o vaše koně, ale problém byl takový, že aby se taková staračka mohla starat o vaše koně, potřebovala vaše přihlašovací údaje do hry. A po přihlášení na váš účet z 90% změnila heslo. Dále také hráči nabízeli Free Star Coins nebo Lifetime. V překladu Star Coins nebo permanentního Star Ridera zadarmo. Tyto nabídky opět směřovaly k získání vašich osobních údajů od Star Stable účtu. Je celkem totiž nereálné, že by v jeden den na jednom serveru chtělo 5 lidí koupit vám Starcoiny či Lifetime, který v tu dobu stál kolem 1200 korun. Star Stable taky zakázal, aby se v chatu dal zeptat na otázky typu kolik ti je, odkud jsi a tak dál. Nemůžeme se ani zeptat na Instagram, Discord, TikTok a další sociální sítě, což je pochopitelné, ale i dost omezující. Jednou z příčin mohl být případ, který není 100% ověřený, ale dost se o něm mluvilo, když zrovna Star Stable zakázal většinu jazyků v chatu. Muž údajně využil Star Stable jako hru, aby se seznámil s mladšími dívkami. Díky chatu, který nedokázal filtrovat slova, se pomocí otázek od jedné z obětí dokázal získat osobní informace a poté se s ní setkat v reálném životě. A dívku přepadl. Můj osobní názor je takový, že vlastně si myslím, že je zároveň dobře, že vlastně se ta čeština omezila, i když vlastně poslední dobou se začínám všímat, že je to víc volnější, že už můžeme psát víc česky. A vlastně je to dobré v bezpečnosti kvůli případům, jako jsou tady ty únosy, což vlastně není 100% potvrzené, ale i tak. Dále tady ty nadávky a sprostá slova, to si myslím, že vlastně by se ve hře pro děti nemělo vůbec objevovat.
ale zároveň si myslím, že je to celkem, že vlastně je to i celkem omezující kvůli tomu, že vlastně nemůžeme se jenom s kamarády bavit a pokud je někdo mladší, tak neumí pochopitelně tak dobře anglicky, aby se s někým domluvil. Mám teda i nějaké vlastní zkušenosti a jestli byste je chtěli vědět, tak klidně můžu to zahrnout do nějakého dalšího videa, kde bych například trénovala koně a u toho bych vlastně něco povídala na nějaké téma. Já budu rozhodně ráda za nějakou menší podporu, protože jsem tady nová, takže klidně odběr, like či komentář mi určitě pomůže. V popisku máte moje sociální sítě a já se budu těšit u dalšího videa. Zatím ahoj!